Takže ahojky lidi a dneska jsme tu poprvé u Fish a omlouvám se za horší grafiku, protože hraju na asi 10 let starým telefonu, takže sorry, ale vypadá to dobře, ale jako na to, že je to 10 let starý, tak dobrý. Tady se zeptáme, dobře, máme menu. No a něco jsem se o tu té hře zjišťoval, takže už něco vím. OK, takže můžeme začít chytat. Takže napište, jestli byste chtěli další sérii. A můžete napsat, jestli to někým chcete. A já tam, už mám takovýho prostě to, takže uvidíme, no. Takže tady chytáme první rybu, tady přidali něco pro začátečníky, OK. Tady to nebylo, jsem se to zjišťoval, OK. Dobrý, to je dobrý docela. Jo, ale ještě jsem zapomněl, že si vezmeme tady odstupka. Get started. 3 ryby, OK. Jdeme chytat. Počkej. Takže právě jsme chytili 3. level a mám level 3, takže to dáme dát týpečkovi, to nám dá XPčka zase. Teď jo, chytili jsme i Magic Tree, takže a jdeme to prodat. Tak máme 310. Takže, OK, 245 korun. A kdybyste nevěděli, jak se jmenuje tuto hra, tak vám dám do názvu vydám. Jo, tady je tak, jo. Grey Carp. OK, takže to. Moc neumím anglicky, takže sorry. A první loď je, jo. No, tak jdeme chytat, no. Tak uvidíme, co chytnám. A zkusíme se na 4900 na plastic root. Na jakože plastový prut. Neumím anglicky moc. Takže uvidíme, co chytnám, no, všechno. Ale to nahoře nějaký metr, nebo co to je. Tak to tu nebylo, když jsem si něco zjišťoval o tu hře, ale jsem trošku
později, no začal, takže to no. To je máme inventář. A tady máme ty pruty, jsem zapomněl říct, a tady máme nějaký návnady. A tady máme ještě z Vánoc, no dobrý no. Tady máme červíka. Tak. No. Takže to. A potom zkusíme doplavat. Tak. OK. Bude tam sudský salmon, si myslím. Yes, sudský salmon. Ale zkusíme doplavat tamhle na ten ostrov, jak to vidíte. Je pravda, aha, tak tam už nejde. Zkusíme tam doplavat. Já se nesmím to tak teď. OK, tak to vypadá možná jinak. Takže plujem. Spíš skáčem. A hop, no, jsme tu. Takže dobrý. Tak chytáme. Je to dobrý. A mimochodem je tady určitý limit, odkud se dá jakože chytat jaký vešky a takhle. Takže to také jsem proto rád, ten průjde právě hodně jakože nutský. Ale jsou tady těžší, no. No trošku teda, vidíte. No, to je, leglo se mi to úplně. No tak je to 10 let starý telefon, no nic. A no je dobrý, ohodnoťte mi můj telefon. A jestli vám to nebude vadit, že budu natáčet takhle. To no. Takže to. Tak a určitě to teda napište do komentářů, jestli byste chtěli druhou sérii. A já ji klidně udělám. A můžu vydat, a mimochodem zítra jdu na fotbal, a takže mi držte hodně držte mi palce. Hrajeme o medaile, já hraju za IT Sokol Podcenovice. No nezná. A napište, kdo hraje fotbal, já hraju fotbal, no. Skoro 2 roky. A moje sestřenice taky hraje fotbal. Takže takhle, no. No, počkejte chvilku. No? Já mám tričko tady. 7 hodin. Proč? Protože v 7:30 už máš být připravený a jdete. No. Takže dneska jdeš brzo spát. A asi se vemu svačinu, ne? Asi ráno. Tak třeba rohlík do slunce. Sebou, jo? Jo? Ne, jakože ne doma, tady. Chodí za malinou byskáka. Nemůžu. Dívej, normálně se na to. Co furt? Mami, já nemám s to rukou, mě to jedno, mě to spadne. Nevím, kam to mám dát. Už jsem našel ten náramek. No, už títí. A tam telefon taky, ten byl prostě. Můžeme mít televizi takhle. No nic a Já nemám tam iPhone, no? jo. Já mám nabíječku. Díky.
co je, jo. Já to se nebudu koukat, viď? No. To by se mělo zkazit video. No, takže můžeme nějak na drobný, to takže můžeme. A to v druhé sérii vám, jestli budete chtít, okay. Dá se chytit megalodon nějaký. Ancient Isle. To je takový, ostrov, to asi nevíte, no nevím, třeba vidíš to jakože Ancient Isle. Jo, keep yours. U tebe. Isle, takže... Co? No, takže plaveme na druhý ostrov. Takže doufám. Je super v klídku. Takže my jdem. OK, jsme tu. A to no. Takže zkuste hádat Co kolik. Co dajte? Ukaž mi to. Já jsem nějaký problém. Jdeme to prodat. OK. 200 korun. 117 korun, OK. No, a ještě jsem zapomněla říct, že tady máme jakože prostě jsou ty ostrovy, máme tu ještě fakt hodně na prozkoumání. No a tady máme ten inventář a tady máme ten demo SeaWorld. Očistě se, jo. OK, tady máme ty ryby. No to je nejsem moc dobrý. No a já se s váma loučím u dalšího videa a čus.